Nechte si ujít nový pořad televize Barrandov. Takhle tu žijeme, kde se budeme zabývat tím, co všechno mohou způsobit dluhy. Zabavený majetek, obstavené bankovní účty, nečekané návštěvy exekutorů. A může se to týkat každého z nás. My vám ale poradíme, jak se bránit a hlavně, jak tomu předcházet. Sledujte příběhy opravdových lidí, kterým exekuce změnila život. Takhle tu žijeme. Už zítra ve 20:20 na TV Barrandov.